Nastavila vláda správně cenové stropy u elektřiny a plynu pro domácnosti, bude možné, aby tohle opatření zaplatila i z mimořádných zisků bank. Přijdou včas peníze firmám, které potřebují pomoc s drahými energiemi nebo už hrozí větší propouštění. Jaký dopad bude mít vládní pomoc na státní rozpočet a jaký na inflaci? Dobrý poslech přeje Lukáš Matoška. Interview plus. A naším hostem je poradce České bankovní asociace Ekonom Miroslav Zámečník. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Nejvyšší ceny pro domácnosti usilové elektřiny by měly být 6 korun za 1 kWh u plynu, 3 koruny za kWh. Nastavila vláda to zastropování cen energií správně? Já myslím, že rozumně, nebo aspoň ten argument, který jsem slyšel o nastavení relací mezi elektřinou a plynem, je rozumný. Tam jde o to, aby vlastně existovala nějaká neutralita, že nebudete kvůli tomu, že je příliš drahý plyn, si pořizovat přímo topy a přitápět si přímo topy, což by zatěžovalo zase tu soustavu, zvlášť pokud tedy nastanou nějaké, nějaké chladné Dny, které prostě tu spotřeby zvednou. Takže to myslím, že je rozumné výše vždycky politické rozhodnutí tomu těžko něco dodávat. Ozývá se kritika, která se týká toho, že to opatření je plošné, že není cílené, to znamená, na jedné straně bude pomáhat třeba těm domácnostem, které to tolik nepotřebují, a na druhé straně nepomůže třeba dost těm, které to potřebují víc. – Pokud jsem to dobře zavnímal, ta argumentace je, že ano, je to plošné opatření, ale to samé se vlastně doporučilo komisí minulý, minulý týden. Tam v celku už toho mnoho v té situaci, v jaké jsme, mnoho nevymyslíte. Takže ta plošnost působí to, to co říkáte vy, jako není to pochopitelně z definice zacílené přesně, ale pro ty, kterým to nebude stačit, jako je tady ten příspěvek na bydlení a jeho úprava tak, aby vlastně se lidi Nebáli o to požádat, ono to mělo stigma, ale v této situaci už si na stigmata nehrajme. Hmm. Prostě, kdo to opravdu potřebuje, necht požádá a nechť to, co možná nejjednodušší, administrovatelné. Čili Takže mluvíte jako Máte o pravdu, ale k tomu existují ještě doplňkový nástroj. Měl by se podle vás ten příspěvek na bydlení zjednodušit nebo i zvýšit? A já myslím, že na tom se pracuje, hmm. na tom, aby, aby ta úprava byla taková, aby se zvedla reálně. Ta Dostupnost. Ne, že uh, lidé, kteří mají na to teoreticky nárok, nárok ale ty, uh, ti, kteří to, to skutečně čerpají, tak by se měla uh, jaksi uh, v tuhle situaci, měřit úspěšnost hmm. toho opatření. Ne, že máte něco v knihách, ale že se reálně něco využívá osobami, které jsou potřebné a těch tady málo. Hmm. Málo také nemáme. Tam, vlastně řekněme, do těch 30%. podobně, jako vy, pane zámečníku, argumentuje i vláda. Říká, že pro ty domácnosti, které budou potřebovat s drahými energiemi větší pomoc, tak tady právě budou příspěvky na bydlení nebo i ten dřív vládou připravený úsporný tarif. Podívejme se na to ale z druhé stránky. Budou mít domácnosti motivaci pořád s energiemi šetřit, když budou vědět, že tady je cenový strop? Já jsem přesvědčen, že ano, protože včera jsem se o tom bavil s kolegou a nejsme E, nejsme sociální případy, ale e, prostě to rozlišení e, těch cen meziročně je tak obrovské, že motiv k úsporám už samotným cenovým zestupem je velmi silný. Můžeme se bavit o tom, je dávaný ten příklad, že, e, že to nemá pokrýt e, vlastně e, 100% té spotřeby, ale o něco míň a, a, a dělat sociální tarify, mimochodem komise e, e, jako řekla, že v téhle mimořádné situaci je ochotna přistoupit i na tarif, který by byl podnákladový. Mm -hmm. A to už je věc, která potom skutečně jak si může vyústit v nějaké nehospodárnosti, zvlášť když se to udržuje dlouhodobě a ten rozdíl je velký ale já myslím, že u nás prostě lidi budou šetřit, bude strašně málo lidí ty, ty, ty příklady, které byly uváděny, že si někdo bude vyhřívat bazén a tak. To jsou, to jsou absurdity a nejenom, že jsou to absurdity, ale hlavně jsou to marginály. Já si nedovedu představit, že by v této situaci někdo prostě tou energií plítval na, na věci, které jsou evidentně zbytečné. Ale na druhou stranu je pravda, že kdo si vyhří bazén, tak i toho se ten cenový strop bude no, týkat. Otázka je, jestli třeba nemá ostrovní systém, tak pak ať se vyřívá co chce. Hmm. Vy už jste tady i zmínil, jak to vládou připravované zastropování cen energií u domácností souvisí třeba i s doporučeními Evropské komise. Současně je tady totiž návrh Evropské komise na zavedení výkupního stropu na ceny energií ovšem mimo plyn, což je tedy rozdíl oproti tomu, co chystá česká vláda. Jak to tedy půjde dohromady s tím českým zastropováním? No, ba, ba. Já teď, já jsem nebyl u toho jednání, jak, jak dospěli k tomu. Jsou dva možné způsoby. Buď jdete od spoda, nebo jdete ze zhora. Ze zhora to má výhodu, to je to, co udělala česká vláda. Jednoduše se to komunikuje, protože řekla: Ano, bude tady prostě pro všechny domácnosti plošný strop, který bude ve výši tolika, tolik korun za kilovat hodinu a nemusíte to dopočítávat. To, čemu se odborně říká, to, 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 tento zastropování těch inframarginálních producentů, jinými slovy obnovitelné zdroje jádro. A hnědé a černé uhlí. To je v tom zahrnuto, v tom stropu, evropském doporučení 180 euro za, za megawatt hodinu. v tom stropu, co připravuje Evropská komise? To, to je kalkulováno ze spoda. To je kalkulováno od produkčních nákladů mhm. a dáváte nějaký strop. Kdo je nad to, s, není v případě plynu zahrnutí vůbec a má to, má to. Ten důsledek, že vlastně u těch dotčených subjektů, to znamená obnovitelný uhlí ano. a jádro. Cokoliv na to je fakticky stoprocentně zdaněno. Dobře, dobře, ale jak se to tedy potká? Tahle dvě opatření, jedno ze strany české vlády, ale druhé se ze strany Evropské pot... komise, to se vůbec nemusí... Nemusí se to potkat, protože prostě každá z těch zemí si to udělá tak, aby neporušovala energetický trh a pravidla hospodářské soutěže. To je docela důležitý, ale prostě e, e, tohle je... Podle mě komunikačně jednodušší, ale co, když... bavíme se o tom, že k té silové elektřině se připočítávají různé položky a to jsou věci, které jsou upravovány národními regulátory. Hmm. Takže kolik bude stát kilowatthodina v jednotlivých zemích, to, to, ne, to tímto není předjímáno. Takže když ten strop u jednoho konkrétního zdroje bude Jiný než strop u toho stejného zdroje, který nastaví česká vláda. Tak žádný problém. Já nechci, nebude. aby jsme se do toho zamotávali, ale představme si, že máte pět producentů elektrické energie, každý má úplně jiné náklady, zejména náklady na palivo. U obnovitelných je to nula. Nebo prostě ty variabilní náklady hmm. jsou velmi blízké nule, tam máte nějaké náklady na údržbu, ale je to symbolické. Investiční náklady jsou jiná věc. Pak se tady bavíme o, o jádru, které je investičně neuvěřitelně nákladné. Musíte do toho započítávat úložiště a tak dále, to taky prodražuje. Ale v momentu, kdy to vyrábí elektřinu, tak to vyrábí tu elektřinu velmi levně. A teď nad tím máte strop 180. Uhlí není zadarmo. Uhlí je poměrně drahý, zvlášť když provozujete tepelnou elektrárnu na černé uhlí, které je mezinárodně běžně obchodováno a vozíte ho třeba z Austrálie nebo z Bornea nebo z Kolumbie, z Spojených států. Prostě těch zemí, odkud se ano. to dá dovážet, je, je mnoho. Ale tam jako těch 180 euro za megawatt hodinu, to už vám jako žádnou Dobře. velkou míru zisku nevytváří. U těch ostatních producentů je ta míra zisku pořád ještě vysoká. Hmm. Ještě jedna věc by mě zajímala v souvislosti s tím vládou připravovaným zastropováním cen elektřiny a plynu. Ten způsob, jak vláda energie chce zastropovat, zrovna v tomhle pořadu minulý týden kritizoval bývalý ministr průmyslu Karel Havlíček z Hnutí. Ano, on říká říkal, že to opatření by podle něj mělo jít víc na vrub výrobců elektřiny a méně na státního rozpočtu. Dalo by se to nějak zařídit? Teď, teď, jsem se snažil vysvětlit, že jsou dva přístupy a to, co říká uh, padne ex Havlíček, je, je ten produkční zpřístup, Když se díváte na, na ty mezní variabilní náklady podle typu média, paliva, Jo, a já jsem se snažil vysvětlit, že u jádra je to úplně jináč, nežli u hnědého To je tedy ten přístup k to, to co říkal... No to nemůžete takhle, takhle úplně jednoduše říct. Jo? Prostě je to... Jemu by se... Tenhle důsledek by byl, že bychom se museli dívat, řekněme, na tři velké producenty a dívat se, jaké jsou náklady na jejich poslední hnědouhelný zdroj. Uhum. Pak tam máte, myslím, že ještě stále v provozu na severním v Moravskosleském kraji je jedna elektrárna na, na černé uhlí. To je samozřejmě nejnákladnější a je to provozovaný jedním právnickým subjektem. Já, já se s panem Havlíčkem znám, ale teď na dálku se ho ptám, jak byste teda chtěl dělat, jako, jo, Karle, to, to, to si nepomoh, to není jednoduchý, protože poslance... by si musel jít po, podle každý elektrárny hmm. fakticky na to, aby odebral veškerý zisk od toho producenta, a to snad pro boha nechceme, hmm. protože tím, tím, jako vytváříte demotivaci a, a co se vám může snadno stát, že ten nejdražší zdroj prostě vypnete a on nebude dodávat hmm. v době, kdy vy tu elektriku potřebujete ze, ze, všeho nejvíc. Takže jako všechno má svý hmm. pro a proti. Já chápu, co chtěl říct, ale říkám mu, to taky není ano. jednoduchý. A to, co udělala ta komise, je, aby nechala nějakou míru zisku i u těch kamenouhelných elektráren, který dovážejí uhlí ze, z Austrálie nebo z Kolumbie. Jo? Hmm. Tak pana poslance Havlíčka tady nemáme, takže vám neodpoví, ale naším hostem je ekonom Miroslav Zámečník. Posloucháte Interview Plus, rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas, v podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Pane zámečníku, potřebovali by ty cenové stropy na energie taky firmy? No, nepochybně podnikatelské svazy to říkají. A zase řekněme si, tak jako jsme si říkali, že jsou velmi různé výrobní náklady podle zdroje, tak si řekněme, že jsou velmi různé náklady na energie podle toho, o jaký obor se jedná. Tam, kde vypalujete třeba keramický zboží v plynových pecích, no tak Prostě vlastně to je extrémně nákladné a v téhle situaci je každá, každá rada drahá. Pochopitelně oni se dožadují toho, hmm. aby měli tu energii zastropovanou. A váš názor je, u firm zapotřebí stejně plošné opatření jako u domácností? Popravdě řečeno, musíme rozlišovat i je to 10 minut, co jsme si říkali. plošní opatření, vy jste říkal, že to není efektivní. Já jsem říkal... To jsem neříkal. A já jsem říkal ano, v téhle situaci, která je už opravdu mimořádná, už není čas na, na jemné ladění detailů. Já taky netvrdím, že tomu průmyslu není potřeba pomoct. Ty ceny doufejme, že nevydrží na těch současných úrovních a že hmm. za rok, za dva budou někde jinde pokládáme, no. že by se e, nejlepší rozumné opatření dalo udělat ne s tropem, ale čerpáním pomoci s velmi flexibilním splátkovým kalendářem. My nevíme, jak to dlouho bude trvat, takže nebudeme říkat, že to má splatnost za tři roky, musíte zaplatit, hmm. protože ty firmy to třeba nemusí taky vydržet. A stejně přes všechnu pomoc ve formě půjček návratných. To jsou soukromopodnikatelské subjekty. To je velmi podstatný rozdíl. To není domácnost nějakého důchodce nebo matky e, samoživitelky. To, jo? Kde, to, to kde ta jasně. A jestliže tomu rozumíme tak dobře, tak na to počíme, Vláda na to může dát záruky. A počká se, co se přesně dohodne na tom mimořádném rámci, protože dneska je, je ta pomoc omezená podle velikosti no, té firmy. Můžeme si to už trochu upřesnit. Já jenom připomenu, že vláda nechce zastropovat ceny energií firmám. Vysvětluje to tím, že to už by mělo příliš velký dopad na státní rozpočet, ale vyčlení 30 miliard korun v rámci právě toho krizového rámce a o tyto peníze už by si firmy mohly žádat od listopadu. To jde v intencích no my toho, jsme, co jste říkal? My, my jsme před dvěma roky přijali v rámci jiného dočasného rámce, toho covidového, o obrovské a je zastropování objemu záruk států za úvěry poskytnuté bankami firmám a ty, tehdy to tuším bylo 500 miliard, nevyčerpalo. Tím, že to není zadarmo, že jsou to peníze úročený a že se musí jednou splatit, tak tam máte automatický filtr na to, že si to půjčí jenom ten, který to doopravdy Čili Čili byste byl, pane zámečníku, spíš pro půjčky než pro dotace? Zcela určitě bych byl pro půjčky, právě proto, že půjčku musíte vrátit a není, potřeba, a není potřeba předstírat, jako, že ty subjekty podnikají za účelem dosažení zisku, tak jako teď tu podporu, pomoc ano, ale ve formě úvěrové návratné a výpomoci. A jde o to, jak se nastaví splátkový kalendář. Jinými slovy, aby to odpovídalo, jak se bude vyvíjet provozní cashflow těch firm. Že některé to nepřežijí, že i... Cena, která bude poloviční oproti současnosti nebo čtvrtinová, no. je pořád příliš vysoká. To se stane prostě no, tady ale dojde nepodřebuj... ke změně struktury. Ekonomiky. Vzhledem k tomu, jak jste připomínal před chviličkou, že jsme v mimořádné situaci, v situaci mimořádně drahých energií a je tady, jaksi naděje, že se to časem uklidní, tak nezatížilo by to teď přehnaně ty energetické nejnáročnější firmy, kdyby se ještě zadlužili tohoto formu? No, tam právě jde o to, já jsem kdysi se tím živil, jako je to už dost dlouho, ale já jsem ty restrukturalizace skutečně dělal, takže na to často neexistuje jako česká terminologie, já se pokusím to vysvětlit, když nemám peníze na to, abych splácel půjčku, nemám ani na to, abych platil úrokové náklady, protože ty ceny energie jsou vysoké? Ano. I takovejhle finanční produkt existuje, říká se tomu payment in kind a je to vlastně kapitalizace úrokových nákladů. Že ta jistina toho úvěru přirůstá, splácí se to v časech dobrých. To, to všichni chápem, že ten design té půjčky musí pamatovat na to, že nevíme, jak dlouho to hmm. potrvá. Takže žádné dotace pro firmy byste kvůli Já bych žádné, energii... žádné dotace bych nedával. Tady máme malý podniky, ještě se něco zřejmě dohodne na střední podniky podle toho, jak jsou definovaný podle Eurostatu, ale velké firmy, které vytvářely velké zisky, jako chtějí na jednou podporu, hmm. kterou nebudou vracet, nebudou, budou platit stále 19% korporátní sazbu daně. A vás Ale to, to pak platíme všichni. Vás to neděsí, když hospodářská komora říká, ta současná situace už je z ekonomického hlediska samozřejmě pro firmy složitější, než byla ta pandemická, než byla doba protiepidemických No já opací? taky neříkám, že se jim nemá počit. Já říkám, že má být úplně co nejflexibilnější způsob pomoci, ale návratný, protože v opačném případě existuje jiný nástroj, kdo trochu zná jako studentské půjčky ve Velké Británii, to je to samé. Vlastně teď si půjčíte, zaplatíte studium, náklady na živobytí, pak po absolvování vysoké školy začnete splácet a splá splácíte procento ze svého příjmu, formou přirážky k daně příjmu a splácíte to tak dlouho, dokud to nezaplatíte. Dá se to opravdu přirovnávat ke studentským půjčkám? Je to úplně to vezmeme samé. samé. Vezmeme-li v potaz, že tady fakticky, a opět je to varování hospodářské komory, hrozí, že firmy budou ve větším množství propouštět kvůli drahým energiím. Ale já říkám, že jim dám možnost jako Ale jen čerpání půjčit. půjčky. Jako já nechci, aby ty firmy padly, pakliže je reálná perspektiva, že na nějaké ceně energie, předpokládejme, že za 18, 24 měsíců se na ní dostaneme, budou ty firmy života schopné. Já je nechci kácet, jako já akorát nechci, aby to platili důchodci přes DPH, třeba. A myslíte si, že půjčky jsou zárukou toho, že ty firmy budou víc? pracovat na svoji restrukturalizaci, na tom, aby jejich provozy no, maj, byly energeticky maj, náročné, silný, aby se adaptovaly na ty nové Mají velmi silný stimul, energii. protože uh, ta pučka musí být flexibilní, nemusí být úročená, protože tam bude evidentně element státní podpory, a, ale a, a je velký rozdíl, a, jestli dáváte státní podporu na, na, na úrokovou sazbu mm -hmm. a, nebo na jistinu. To, co se tady diskutuje, že vlastně nebudete mít vůbec žádnou jistinu, že to dostanete jako dotace a nebudete splácet vůbec nic, kromě toho, že budete platit, jako jestli se vám znovu začne jednou dařit, jako standardní sazbu korporátní daně. A na to já říkám, ne, takhle to nebudeme dělat, protože tady se solidarizujeme, solidarizovat se máme, ale jiným způsobem. Hmm. Já už nevím, jak jednoznačně to říct. Já prostě nechci sociální politiku, která je zaměřená na vlastníky kapitálu. Hmm. Prostě nevidím k tomu důvod. Říká v Interview Plus ekonom Miroslav Zámečník. Jaký dopad tedy bude mít ta vládní pomoc jak domácnostem, tak firmám na inflaci? Hmm. To je, to je intelektuální konstrukt, který. Na to to mi to vysvětlete. No, pro když mě se je to jednoduchá otázka? Když se nedožijem jara, bude to dobře, protože eh, jsme se teďka bavili o těch firmách, jako když eh, firmy zavřou a propustí lidi. Ne, když si půjčí na to, aby mohly fungovat a dožít se další sezóny, kdy doufejme budou ceny jiný. Promiňte, ale teď mluvíme teď... o té pomoci, kterou připravuje vláda, a to je na jedné straně zastropování cen energií domácnostem, na druhé straně určité dotace firmám na pomoc s drahými energiemi. A ta moje otázka je, jak tohle vlastně um, nalévání státních prostředků do ekonomiky um, se projeví na inflaci. Tak je to podpora poptávky, o tom si nebudeme vykládat. Jako je to snaha udržet poptávku hmm. přes transfery, ať už obyvatelstvu nebo podnikům. Já jsem si odpověděl tu kontra otázkou, jako že vy můžete destruovat tu nabídkovou část ekonomiky způsobem, že se z toho neprobereme za mnoho let. Hmm. Jo? Proto Takže... jsem říkal, že ano, pomoc, ale návratně, jo? to je ten rozdíl. Tedy v důsledku té vládní pomoci inflace ještě poroste? Já si, já doufám, že, že tohle není nějaký výrazný inflační impuls, protože mezi tím jako stejně i po zohlednění tohohle transferu ta reálná mzda poklesne. Hmm. A nemůže to mít efekt i právě opačný, že to inflaci zpomalí, protože pokud je tato inflace do značné míry nákladová, způsobená právě těmi drahými energiemi, tak pokud vláda s energiemi pomůže firmám, tak ty budou mít levnější provozy nebo udržitelnější provozy na čas, a tedy by no to, mohlo zpomalit i zdražování, nebo ne? To Už bychom se museli bavit o tom, jaké jsou elasticity a o tom, co je obchodovaný a neobchodovaný zboží, co končí u domácích spotřebitelů, co jde na export. Jako v případě exportu, tam se bavíme o té konkurenceschopnosti při dané ceně. Nemůžete tu cenu promítnout skoro v ničem, co Česká republika vyváží. Nemůžete zvedat ceny podle libosti, mm. protože vás konkurence vytěsní. Něco jiného je zboží, u kterého je poptávka takzvaně nepružná, jinými slovy. A musíte mít nějaký příjem kalorií a musíte mít nějaké videe za teplo, které vytěsňují všechny ostatní zbytné výdaje, se nebude chodit do restaurací, nebude se prostě hmm. a bohužel se chodit do biografů, do divadla a tak dále. To jsou prostě všechno výdaje, které budou velkou většinou domácností pravděpodobně omezovány a jako bude se utrácet za to, co je skutečně nezbytné. A tam se uh, u těch absolutních nezbytností uh, prostě pozřete do značné míry, uh, aspoň v krátkém období cenu, která je požádána, a tam je ten hmm. efekt toho stropu. Jo? Že, že, to, že to nedestruje úplně celou poptávku a teď se bavíme o tom. Jako dopadu na inflaci. Mě to teď, když si postavím jako prostě snahu o snižování inflace, do kontrapunktu s tím, že můžete mít jako destrukci nabídky, to, čemu se říká odborně hysteretický efekt, jinými ano. slovy, zničíte to tak, že už to nejde spravit. Jo? tak když si postavím tyhle dva cíle vedle sebe, tak říkám, já nechci ničit. Já chci, aby jsme zůstali pokud možno intaktní. Jako aspoň, aspoň se závěrem našeho rozhovoru Jenom dotkněme ještě dopadu těch plánovaných vládních opatření. Na státní rozpočet premiér Fialas Odes řekl, že nechce, aby si na tahle opatření stát půjčoval, protože další zadlužování by ještě posílilo inflaci. A to zastropování chce zaplatit jednak ze zvýšené dividendy, plynoucí z podílu ve státem vlastněných společnostech, jednak ze zdanění mimořádných zisků, třeba i bank. Bude to možné pokrýt to z těchto zdrojů, tu pomoc? No, tak v případě banka jsem přesvědčen o tom, že ten výnos nebude nějak velký. Teď bylo, myslím, včera nebo předevčírem bylo ohlášené velmi impozantní číslo o čistém zisku bank za první pololetí, ale musíme. Ano, složit, meziročně o necelých 24 miliard korun nárůst a necelých 55 to miliard. To je hodně peněz, ale je potřeba vědět, jako že jdeme do období, kdy bude růst podíl úvěrů, u kterých mají dlužníci potíže se splácením. Na to tvoříte opravné položky rezervy. A jednou větou může vláda uradit snižuje tu pomoc zisk. Z, těch, z těchto zdrojů nebo ne? No za to to nezaplatí. Já hmm. jsem, teď jsem vám vykládal asi 10 minut o tom, že když dáváte půjčku, u tak to může státní dluh a to je těch 30 miliardů. Naším hostem byl poradce České bankovní asociace Ekonom Miroslav Zámečník. Moc vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání a pokud možná hezký den všem. A od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.